Jindy potemnělé a liduprázdné kostely 18. ledna večer ožily. Konala se noc otevřených kostelů. V Praze jsme měli možnost podívat se hned do 9 z nich. Největší slávu zažil kostel svatého Tomáše na Malé Straně. Mši tu totiž sloužila samotná hlava České církve, kardinál Miloslav Vlk. Aby chrámy páně přilákaly i tak nevěřící národ, jakým jsme my Češi, musí ale nabídnout něco víc. A tak si Pražané prohlédli nejen architekturu a výzdobu jednotlivých kostelů, ale navíc se mohli zaposlouchat do několika koncertů, shlédnout filmové projekce a zajít na výstavu. Proč jste vůbec přišli na takovou akci, jako je Noc otevřených kostelů? No, protože nás strašně zajímají ty soubory a hlavně teda Gešem, abychom řekli pravdu. A jak na vás zapůsobila atmosféra v kostele celkově? Příjemná, velmi příjemná. Líbilo se nám tam. Moc se nám to líbilo, celý večer. Hezký to bylo, krásný. Šla jsem se podívat, jaké to je. Šla jsem se podívat na ty zpěvy a na tu atmosféru, protože do kostela běžně nechodím. Jak to na vás zapůsobilo? Rozpačitě. Ne, se vším se dokážu stotožnit. Tady přišel nějaký druhý sbor a ten je takový klasický a to už je na mě moc. Noc otevřených kostelů měla opět úspěch. Za rok se nám tedy chrámy, katedrály i kostelíky otevřou v netradičním čase jistě znovu.